You know, many people believe mnoho lidí věří, that the spirit of prophecy že duch proroctví is unnecessary. Není nutný. We like to quote často citujeme, that the spirit of prophecy is the lesser light, že duch proroctví je tím malým světlem, and that the Bible is the greater light. A Bible je tím velkým světlem. And this is very true. A to je pravda. But what exactly does that mean? Ale co to přesně znamená? The Bible tells us in the book of Psalm chapter 89. Bible nám říká v Žalmech 89. And verse 38 in the Czech Bible. Verš 38 v české Bibli. It shall be established forever as the moon. Pevně bude stát na věky jako měsíc. As a faithful witness in the heavens. Jako věrný svědek v oblacích. The moon stands as a faithful witness. Měsíc stojí jako věrný svědek. And the function of a witness is to testify. A funkce svědka je, aby dosvědčoval. Every night when we see the moon in the midnight sky. Každý večer, když vidíme měsíc na noční obloze. The light. Světlo. That shines forth from the moon. Které vychází z měsíce. Is a reflection. Je jen odrazem. Of the light that comes from the sun. Světla, které pochází ze slunce. So even though we cannot see the sun during the midnight, a tak i když o půlnoci nevidíme slunce, as long as we can see the moon shining in its brilliance, dokud vidíme, jak měsíc září, we can know that the sun is still in existence. Máme jistotu, že existuje slunce. Because the moon, protože měsíc, faithfully testifies, věrně svědčí, of the power, o moci, the authority, a autoritě. And the brilliance of the sun. A září slunce. By reflecting its glory. Tím, že odráží jeho slávu. It's a lesser light. Je to menší svět. That leads to the greater light. Které vede k většímu světlu. But the light that shines from the moon. Ale světlo, které září z měsíce. It originates from the sun. Pochází ze slunce. Jesus Christ. Ježíš Kristus. According to the book of Malachi. Podle Malachiáše, chapter 4 and verse 2 in the King James Bible. Kapitola 4 verš 2. He is the son of righteousness. Je tím sluncem spravedlnosti. The spirit of prophecy. Duch proroctví. Is like the moon to the sun. Je jako měsíc slunci. It testifies. Dosvědčuje. Of the power. O moci. The authority. Autoritě. And the glory. A slávy. Of the son of righteousness. Slunce spravedlnosti. Jesus Christ. Ježíše Krist. It is the lesser light. Je menším světlem. Leading to the greater light. Vedoucí k tomu většímu světlu. But the light that originates. Ale světlo, které má svůj původ. From the sun. A ze slunce. Is the light. Je světlo. That is shining forth. Které září. In ways that we can easily perceive it. Způsobem, kterým můžeme jednoduše porozumět. From the spirit of prophecy. Z ducha proroctví. The same way. Stejným způsobem. And it's easier for us. Je pro nás jednodušší. To steer directly at the moon. A dívat se k měsíci. Whereas it is hard for us at many times. Zatímco často je pro nás obtížné. To steer directly into the sun. Dívat se přímo do slunce. The Bible tells us. Bible nám říká. In the book of 2 Peter chapter 1 and verse 19. V 2. Petrově 1:19. We have also a more sure word of prophecy. Že máme jisté slovo prorocké. Whereunto ye do well that ye take heed. Kde budete dělat dobře, když se ho budete držet. As unto a light that shineth in a dark place. Jako světla, které září v temnotě. Until the day dawns. A až než se rozedne. And the day star rises in our hearts. A zazáří jitřenka v našem srdci. There's only one light that shines in the darkness. Je jenom jedno světlo, které září v temnotě. Right before the sun rises. A těsně předtím, než zazáří slunce ráno. It's the moon. A to je měsíc. And God says that the more sure word of prophecy functions like the light of the moon. A Bible říká, že to jisté prorocké slovo září jako měsíc. To guide us in these hours of darkness. Aby nás vedl v těchto hodinách temnoty. As our world is enveloped in sin and unrighteousness. Jak tento svět je pohlcen temnotou a nespravedlností. The more sure word of prophecy. To jisté prorocké slovo. Like the light that is shining from the moon. Jako světlo, které září z měsíce. Is to lead us through these darkest hours. Nás má vést skrze tyto
Hodiny temnoty. Until the sun rises. Největší temnoty, než se objeví slunce. Which is a symbol. Což je symbol. Of the second coming of Jesus. Druhého příchodu Ježíše Krista. But as the more sure word of prophecy. Ale tak, jako je jisté prorocké slovo, leads us to the event of the second coming of Jesus. A vede nás k nádherné události druhého příchodu Ježíše. It is also to accomplish a special work in our hearts. Má také vykonat zvláštní práci v našich srdcích. The day star. Tu jitřenku. Jesus Christ. Ježíš Kristus. Should arise in us. Má se zjevit v nás. His character. Jeho charakter. Should be reproduced. Má být reprodukován in our lives. V našich životech. That is the purpose of the gift of prophecy. A to je záměr daru proroctví. The Bible tells us that even in the book of Ephesians, Bible nám i v knize Efeským říká, chapter 4, ve čtvrté kapitole, which speaks of the gifts of the Spirit. Jaké jsou dary Ducha Svatého? In verse 11, a v 11. verši, in the King James Bible, a v Biblii krále Jakuba, it says that God gave some apostles. Říká, že Bůh některé povolal za apoštoly, and some prophets and some evangelists, jiné za proroky, jiné za evangelisty, and some pastors and some teachers, jiné za kazatele a učitele. In verse 13, a ve verši 13, we're told the purpose, a je nám řečeno, že ten záměr, why God gave these gifts of the Spirit to His church. Proč Bůh dal tyto dary své církvi? It says, till we all come into the unity of the faith. Je, abychom všichni přišli k jednotě víry. And of the knowledge of the Son of God. A poznání Syna Božího. Unto a perfect man. A to až k dokonalému lidství. Unto the measure. A do míry. Of the stature. Kristovy podoby. Of the fullness of Christ. A plnosti Ježíše. These gifts of the Spirit. Tyto dary Ducha Svatého. Including the gift of the prophet. Včetně daru proroctví. Which is the spirit of prophecy. Což je duch proroctví. Must be in God's church. Je třeba, aby byli v pravé Boží církvi. Until His people are perfectly united in Christ. Dokud jeho lid nebude plně sjednocen v Kristu. And the character of Jesus. A Kristův charakter. Is perfectly reproduced in all of us. Nebude dokonale reprodukován v každém z nás. And that means. A to znamená. The gift of the prophet. Že dar proroka, the spirit of prophecy, ducha proroctví, will work in God's church, bude fungovat v pravé Boží církvi, until Jesus finishes his high priestly ministry, dokud Ježíš nedokončí svou službu v nebeské svatyni jako velkněz, in the heavenly sanctuary, a to v nebi. And this is why, a proto, Satan is angry with God's remnant people, je Satan v hněvu vůči Božímu lidu ostatku. That are spoken of in the book of Revelation. Tak jak o něm hovoří kniha Zjevení. Beginning at chapter 12. A to v kapitole 12. And verse 17. A 17. verši. Which tells us. Kde je nám řečeno. And the dragon was wroth with the woman. Že drak byl v hněvu vůči té ženě. And went to make war with the remnant of her seed. A vstoupil do války s jejím potomstvem. Which keep the commandments of God. Které zachovává Boží přikázání. And have the testimony of Jesus Christ. A má svědectví Ježíše Krista. The two defining characteristics. Tyto dvě hlavní charakteristiky. Of God's remnant church, His remnant people. Božího lidu ostatku. Will be that they keep all of the commandments of God. Je, že zachovávají všechny Boží přikázání. Including the fourth commandment. Včetně čtvrtého přikázání. Which points to the seventh day Sabbath. Které ukazuje na svěcení soboty. And they will hold on to. A budou se pevně držet. They will believe. Budou věřit. They will teach. A budou učit. And they will practice. A budou praktikovat. The counsels. Rady. That are given. Které jsou dány. In the testimony of Jesus. Ve svědectví Ježíšovo. And the testimony of Jesus. A svědectví Ježíšovo. According to Revelation 19:10. Podle Zjevení 19:10. Is the spirit of prophecy. Je duch proroctví. And this is why we know. A právě proto víme. That the Seventh Day Adventist movement. Že hnutí Adventistů sedmého dne, that God has risen up, které Bůh probudil, is truly a movement of prophecy. Je skutečně prorocké hnutí. And Ellen G. White, a Ellen Whiteová, was truly a messenger of God, byla skutečným poslem Božím, that He gifted, který daroval, with this special gift of prophecy, právě tímto zvláštním darem proroctví, to act as that lesser light,
aby fungovalo jako to malé světlo. To guide us to spend more time in our Bibles. Aby nás vedl daleko hlubšímu studiu Bible. To strengthen our relationships with Jesus. Aby posílil náš vztah s Ježíšem. So that we can be prepared. Abychom byli připraveni. For the second coming of our Savior. Pro druhý příchod našeho Spasitele. May God bless you. Ať vám Pán žehná. As you embrace. Když obejmete. The spirit of prophecy. Tento nádherný Boží dar. And whether you like it or not. Ať se vám to líbí nebo ne. The truth is the truth. Pravda je pravda.